Tak jo, čau lidi, jsme tady u druhého dílu, nejspíš Klaštera, co jsme se dozvěděli asi. A dneska s náma Urbex Dave, Urbex Milo, Urbex Zavilety po Moravě. A jdeme se podívat do sklepa. Já jsem přešel přes tu vodu, ne? Najednou jsem se objevil, tam byl Milahrovašto. Jo? Byl tam most a normálně velký gotický kostel, ne? Tak se tam podíváme potom. Já tak jsem tam byla úplně, hruza. A musel jsem přes ten velký, vysoký, ostnatý drát přeskočit, abych vás vůbec našel. No. Je to možné, že kamarádi mě nechají ve štychu? Já bych jsme ti říkali, kdyby jsi šel s náma. Já až vyhraju ty miliony. Já vám tak se nás vysereš. Pojď s náma. Dneska jsem ztratil flašku, vodky. Hej, já jsem nebyl ještě tady vzadu, já to proběhnu, jo? Dívej, to jsou další skoly. Hej. Jo, tak tady nic moc. Tady je tady. Hodně zajímavá místnost, kachlaky pěkné. Kurva, bobr. Kachlaky. Pěkný kachlaky, co tam? To bych chtěl nějaký nádech. To bude. Ale dívej, proč tu jsou dvoje schody? Protože je to velké. Myslíš? Ale jo, asi nejspíš to byl klášter, no? Vy jste mi tam dechali, já jsem tam chudák malý, nebo most. Vy jste někdo ze světlem, já nic nevidím. Dobře. Kde je vodka? Vypadá něco s vodou, ale vůbec netuším. Co máme tady? Tak to je hodně zajímavé. Tam, jestli vidíte, tam ještě nějaký prostor. A teď nevím, jestli budu zpátky na, chodbě. A prostor pod schodama. Vypadá to trošku mokro. Tyhle, ta pneumatika, to je hodně zajímavé. Tady to je tež zajímavé. Co tam je? Dívej, schody ještě dolů. Aha, to bude to podzemí, jak si říkal. Tam je jedna místnost. Ještě. Takže to není ono. A to světlo? Já nemám právě. Tady je to tež zajímavé. No tak svít, já nemám. Jo. A většinou tam je nebylo to jezdit. Tam dole, no. Tam bylo fádě. No, raněné zvíře si tam bylo. No, to je tvoje. Děkuji, kámo. Luxus. Konečně můžu zkoumat. Já se mu nevrátím, jo? Ano, neboj se. Já jsem z Metan City, ale... Já mám jenom strach, jo. Já jsem určitě nevidla. Hej, pojď sem. Kde to pojď sem? Tady. Pojďte sem. Tak tohle nevím, na co bylo. Zajímavé bludiště. Slimák. Vypadá uhlí. Doufám, že tam nejsi v záběru. Tady vypadá nějaká elektroinstalace. Tady to vede ještě dál. Tak to je hodně zajímavé podzemí.
jedna místnost. Ha, záchod. Myslel jsem, že jestli to není celou kryt. Koukejte na tu malbu. Hodně zajímavé. Tady si po nás jezd. Co tam to nevede? Jo, jsou ještě další prostory. Jsou ještě další prostory. Tak pojďme. Tady byl komín, jedno na druhou stranu, jo? Tak si nikdo se nestará, jak jsem se měl, nebo co jsem dělal. Já jsem nežval. Nikdo se mě nestará, nikdo nezajímá. No, já jsem nežval, tam je zjebala. Multimilionáře nikdo. Jdeš se mnou nebo s nima? Doufám, že... Jo, tady jsem šel. Zajímá mě ještě druhá strana. Hodně zajímavé prostory. Tohle jsme vlastně viděli. Byly nějaké, nevím, záchody možná nebo něco. Tady jsme to viděli. Prázdná místnost. Nějaké trubky ze země. Zajímavý strop. Zajímavá místnost. A tady ještě zajímavější. To ani nevypadá jako bazén tohle. Hodně zajímavé. Většinou jsou to tady v tom sklepě prázdné místnosti. To je taky zajímavé to koryto. To vůbec nevím, k čemu bylo. K čemu tohle mohlo sloužit? Vypadá, jak kdyby tady byla voda. Že by to byly nějaké lázně. Nějaké staré umývátko. Záchody. Koukejte na to, nějaký hák jsme objevili. Tady byla čertická paní. A dívej se, to jsou všude ty háky. Co to jako bylo? Tam je kladka. Jo, tam je kladka, no. Ale k čemu to sloužilo? Tady 100% byla voda, která šla sem. Ale už tam byly ty kladky a to. Ukaž mi, lo. Já to mám jenom, já se potím, jenom posem a Milo to má posem. On to má tam, no, ty vole. Co to říkáš, Milo? Když se broudím, tak se broudím. Ty kokos.
Dobrá, zkusím vám to ještě zvenku ukázat. Když už jsem se dneska propadnul, tak jsem musel... Jo, celkem velký zámek. Zajímavé schodiště, nechci ti tam lézt. Ne, se podívám tady. Ne, tak tady není vstup. Ale sokol pěkně z kamene. Koukneme ještě tady. Jo, to jsou ty okna vlastně z toho. Dobrá lidi, pokud se vám video líbilo, dejte odběr, like, sdílejte, pište do komentářů a někdy asi příště. Čau.